Velmi častou otázkou, kterou mě lidi pokládají, je, kolik to ten automobil žere. Jo. Chci podotknout, touhle otázkou se často zabývají i všichni recenzenti. Jo. Chci, a to proto, protože oni nevědí, prostě, o čem mluví. Oni opět nevědí, co je to jízda terénem. Jo. Rozebíráte, kolik peněz stojí, nebo rozebírat spotřebu automobilů, s kterým se pohybujete a který je primárně určený pro jízdu terénem, a srovnávat to s osobním automobilem, tu spotřebu, to se rovná být padlej na hlavu. Jo. Je potřeba si uvědomit, že terénní automobil má pneumatiky, respektive čím bude mít jakoby větší průměr kol, tím je to do terénu lepší. Jo. Čím vyšší tam jsou pneumatiky, tím je to do terénu vyšší, protože v terénu se podhušťuje, kdybyste to nevěděli. Jo. To pak vysvětlím v pozdějších videích. Jakmile se dáte na střechu zahrádku, větší odpor. Jo. Jakýkoliv tuning, jakýkoliv zvednutí vozu, větší odpor. Zvýšená váha vozu, větší spotřeba. Jo. A podstatný faktor u terénáků je i udržovat si ten podvozek, ten automobil v dobrým technickém stavu. Jo. Protože jestliže vám budou přibrzďovat kola, jo, protože automobil měsíc stál někde v garáži, vy jste ho předtím jakoby neočistili, a zarezli, něco vám tam zarezlo, jo, zkrátka přibrzďují vám kola a vy s tím jezdíte, nebo nekontrolujete to a nevědomě s tím jezdíte, budete mít zvýšenou spotřebu, jo. To se prostě není čemu divit. Jo. Navíc, jakoby, pokud máte terénní automobil, tak terénní automobil má takzvaně ponížený převody. Jo. Má normální a ponížený převody. Jo. A v terénu často jezdíte na ty ponížené převody. Jo. Tam se to zkrátka nedá ani jakoby spočítat, jo. Tak aby to bylo porovnatelné s osobním automobilem vůbec. Prostě to je neporovnatelné. Jo. Já vám řeknu, jak se pohybuje spotřeba mýho vozu. Jo. Spotřeba mýho vozu se pohybuje kolem 10 litrů. Jo. V závislosti na to, jak moc šlapu na plyn. A to hlavně v terénu, jak moc šlapu na plyn. Protože Niva je schopná jezdit poměrně složitým terénem, jakoby na špatných cestách s dírama a to, tak je schopná jezdit velice rychle, protože na rozdíl třeba od úvazu, jo, velice rychle a velice pohodlně. Takže jakoby dá se s tím jezdit slušný rally, takový soukromý, a při takových jízdách už to prostě trošku víc žere. Jo. Takže moje spotřeba je, když jsem to měřil, tak se pohybuje kolem 10 litrů, pokud jezdíte normálně, bez ohledu, jestli jezdíte s vlekem nebo bez. Jo. Ale jakmile na to začnete dlabat, jo, tak, nebo i v průběhu nějakých zim, kdy já jsem teda to auto nešetřil, opakuji, já jsem jezdil po zasněžených prostě polích a tak, jo. Na plný korek, co to dalo, prostě, jo. To prostě, to auto vám to dovoluje a je to zábava a vy se bavíte, tak ta zábava prostě tak něco stojí a moje nejvyšší spotřeba dosáhla 14 litrů, jo. Zhruba. Ale říkám, nedá se to porovnávat, jo. Tam u tohohle automobilu by bylo spíš jakoby lepší to převádět na moto hodiny, než na kilometry. Ještě co se týče jakoby těch nákladů, té spotřeby. Jo. Jsou tam ještě dva faktory. Jeden faktor je ten, že můj automobil terénní mě stál, jakoby ta původní investice byla nějakých 60 tisíc. Plus samozřejmě nějaký opravy, dejme tomu se vším všude nějakých v okolí 100 tisíc. A úplně přesně jakoby o tom hovořit nemůžu, protože to nemám spočítaný. Ale dejme tomu 100 tisíc se dostanete, jo. A máte automobil v cajku, opravený, vlastníma rukama.
což je výhoda, že jakmile vy si začnete dělat údržbu na svém autě, tak ho začnete chápat po všech stránkách. Začnete chápat prostě pak už všechno. Jo. A Lada Niva je dobře navržený automobil. Jo. Prakticky si vystačíte s málo nářadím, jo, základním, s pár klíčema, kleštěma, není to třeba mnoho. Takže vemte si, že když si koupíte jiný automobil, tak vy tam rázem skáčete třeba o 50, 60 tisíc vejš nebo 100 tisíc vejš. Jo. Záleží, co si pořídíte. Spotřeba u něj nebude o nic lepší. A teďka počítejte ho. Už v tuhle tu chvíli jste vlastně ušetřili těch teďka pásnů, třeba 50 tisíc na tím, že jste si koupili Nivu. Tak jak dlouho budete... kolik benzínů si koupíte za těch 50 tisíc, takhle taky přemýšlejte, jo. Že o tom to je taky. Jo. A v neposlední řadě, co se týče spotřeby benzínu, je potřeba jako chápat to, že vy jezdíte terénem a to auto je imrvére jakoby v bahně. A počítejte s tím, že u Lady Nivy díky tomu psychologickému faktoru tak ji opravdu budete s ní jezdit po špatných cestách, v bahně, no v opravdu poctivém terénu. Jo. A ne, že jakoby jenom tak si vyjedete na nějakou terénní cestu, sem tam projedete nějakou dírku, kterou zvládne jí osobák. Jo. A prakticky máte automobil imrvére čistý. Lada Niva je automobil, který bude naopak imrvére špinavý. A z toho plyne to, že vy ten automobil musíte někde mít. Jo. Pokud doma nevlastníte myčku, což je jakoby dobrá investice, jo, do myčky, do kvalitní myčky, aspoň tak za 10 tisíc, a mít si to doma, protože nějaký kárchr za 2 tisíce s tím proděláte kalhoty opět, tak musíte jezdit do myček. A Lada Niva má s myčkama problém. Jo. A mytí automobilu v myčce, jo. Vás ve finále, pokud budete mít ten automobil, pokud budete svůj automobil umývat, a což byste měli dělat, protože jinak vám schnije, jo, pod tím bahnem a tím, tam se bude držet vlhkost a bude vám chtě nechtě hnít, tak ho budete ten podvozek nějakým způsobem se snažit udržovat v čistotě, aby to rýchalo. Tak počítejte s tím, že ta myčka vás bude stát víc než ten benzín. To je prostě... A druhá věc je to, že ne na každou myčku vás budou chtít pouštět s takovým autem. Jo. Jakmile máte auto špinavý, tak oni tam to bahno nechtějí mít. Prostě, jo. Proto jakýkoliv spekulace o benzínu, jo, vychází pouze z nechápání podstaty toho automobilu. Jo, jestliže se někde nějaký recenzent zabývá, kolik ten automobil žere, tak on neví, o čem mluví. Sledující video, který přikládám k závěru této kapitoly, tam uvidíte jízdu v mokrém terénu po poměrně kluzkým bahnu. Terén je to už složitější, jo? Není to žádná rovinka. A já tam vlastně mám nasazený, v té době jsem měl VLI 5, které byly ve stádiu galusek. Jo. Já vám ukážu, jak ty VLI 5 vypadaly, protože já jednu jsem si nechal jako rezervu. To jsem si nechal jakoby tu nejhezčí pneumatiku, jo. Tady vidíte vrchní čáru. Já nevím, jestli tam je 2 mm, tak je to hodně, jo. A podotýkám, tohle to je, nechal jsem si nejhezčí kolo z té celé sady. Tohle to je nejhezčí kolo, který jsem si nechal. A na tady tom vzorku já jsem sjížděl terén v tom videu, který následně pustím. Ještě k tomu dodám, no, tady ty pneumatiky ve své podstatě jakoby nejsou úplně špatný. Jo.
Jejich velkou nevýhodou je, že to jsou dušáky. A s podhušťováním se s nima musí opatrně, jo. Když vy tam riskujete totiž to, že pokud podhustíte hodně a budete jezdit příliš dynamicky, tak se vám pneumatika proklouzne po rávku, což je u pneumatik v takovém případě standardní, ale s dušema je problém v tom, že se vám ustřine nebo může ustřinout ventilek a oprava v terénu znamená výměna kola za rezervního. Je to takový, to je jejich velká nevýhoda, ale a druhá pak má ještě nevýhodu v tom, že oni to jsou tvrdý pneumatiky. Oni nefungují dobře ani podhuštěný, jo. Když jsou podhuštěný, tak se musí podhušťovat hodně, protože ta pneumatika je tak tvrdá, že ona nefunguje ani v létě, jo, kloudně, natož v zimě. Ale jakoby s jejich výhodou zase je jakoby v tom, že oni jsou úzký a jsou zkrátka navržený jakoby pro nivu. Jo. Je třeba je brát jako takový etanol, když si budete vybírat nový pneumatiky, nechoďte do příliš širokých pneumatik, ta niva to pak neutáhne, trápí se a vy si s tím nic nepomůžete. Jo. Já pak řeknu později, co používám dnes a jsem s tím spokojený. Proč o tom jakoby mluvím, jo? K tomu jakoby úvodem k tomu videu. Jde o ty podhuštěné pneumatiky. Já kdybych neměl podhuštěné pneumatiky, tak neprojedu ani ten nejmenší kopec a prakticky si můžete v závěru videa všimnout, že mám problémy i s tím se jakoby rozjet do kopce tam, jo. Před kopcem jsem potřeboval nabrat rychlost, abych ho byl schopný na těch galuskách vyjet. Takže se na to mrkněte a mějte se zatím. Jak to zatáčí rychle, jak to nestíhá natáčet. Vy tady jsi mělo jezdil, ne? Nebo jo? Jo. To se nedá natáčet, ty blázny. Já to přejel, to je celé. Jsme trošku projet zrát, no. Mám vidět, skončíme ve strmě. A to ještě na tu trať, ať je celá vidět.
Určitě udělám nějaký obrázek trati. A to je trubky takhle v reálu. Tady ten, to bude hezký. Jo, my to dáme i takhle, vole. Tak to jsem nečekal, vole. Tady ničíme Babišovo zlato, paráda. Zdáme, že se jest. Když už jsme ho vyjeli, tak ho ještě sedem, vole. Můžeme skončit dneska, víš? Hlavně je strašný, vole. No, to máš nic. Ty vejď, ale já... To nemusíme vědět. Prej to nebezdíl. A to nevěš, si myslím. No. Ale... Víš co, když... No, protože tak tady už bys to nevěl asi. Už je to uježdění, no to ještě zkusíme. Už je to uježdění. Koule. Musel to podívat. A tady se nemůžeš vyrozit, víš vám. A jo. To doufám, že vyjdeš. Tak si budem muset někdy poradit nějakou. Ten dobytek vyjel.